Královéhradečtí policisté se aktivně připravují na bezpečnostní opatření v souvislosti s konáním hudebního festivalu Hip Hop Camp 2019. Tato spolupráce samozřejmě jako každý rok bude aktivní nejenom s městskou policií, celní správou, ale s ostatními subjekty, mimo jiné i s polskými kolegy, kteří přijedou proto, abychom co nejvíce prolomili jazykovou bariéru a v případě konfliktních problémových řešení měli kolegy právě proto, aby tlumočili. Městská policie nám bude zajišťovat primárně řešení v dopravě, kde budou stanovené i objízdné trasy. Z tohoto důvodu prosíme návštěvníky, aby respektovali pokyny policistů, jak městské policie, tak samozřejmě policie České republiky.